Hezké dopoledne u Partie televize Prima. Jsou 3 týdny po volbách, jednání o vládě váznou. Andrej Babiš skládá svůj menšinový kabinet, má prý už většinu za 14 ministrů. Možnost podpory vlády nebo její tolerance ale zatím veřejně přislíbil. Panové strany, které sami sebe označují za opoziční, to prohlásili Piráti, TOP 09, Starostové. Je to pravda? Začnu u vás, pane Okamuro. Nepřiznaná koalice, tady to jsou... Říkáte, že mluvíte o těch programových ústupcích, o těch námětech, jeden z nich předseda Babiš, podmínka pro podporu menšinové vlády. Už o tom ano jednáte? Je to vaše reakce na ten nápad předsedy Babiše, který oznámil, že chce zdanit tu peněžitou část církevních restitucí? Jaká je teď tady vlastně šance nebo vaše ochota, že podpoříte menšinový kabinet Andreje Babiše? Ne, Andrej Babiš nechce vládnout. Řekl podle médií a prý, to znamená, že to je v pořádku, pane Okamuro, nicméně ano, volil asi 1,5 milionu voličů, je to vítězná strana. A co by se muselo stát, abyste podpořili menšinový kabinet? U těch jednání nejste, pokud mám správně dojednává. Tam se s ohledem na váš jakýsi kritický postoj panu předsedu Filipovi a vaši ochotu nebo plán, který jste deklaroval, že chcete kandidovat na předsedu KSČM, jste zatím spokojený, tak jakou roli v tom vašem rozhodování hraje to riziko předčasných voleb? Východisko, pane předsedo, vy říkáte, chceme do vlády, Babiš vás tam nechce, Piráti nechtějí do vlády, Babiš je chce. Co je podle vás východisko tady? Pane Skalo, stejná otázka i na vás. Vlastně jakou roli hraje to riziko předčasných voleb a ochota podpořit Babišovu vládu nedává nadpoloviční většinu. Předseda Babiš dostatečně podle vás sestavit většinový kabinet. Minulý týden tady seděl pan předseda Fiala, který říkal, že se nesnaží, že se nesnažil. Já se vás zeptám, pane Okamuro, Okamuro poměrně výrazně kloutil hlavou, že se nesnažil Andrej Babiš dostatečně sestavit většinový kabinet. Pořád čtete váš program, mě zajímá citujete. Já myslím to politické vyjednávání Andreje Babiše. Takže právě propadne menšinová vláda, u sněmovny nedostane podporu, bude druhý pokus a ta jednání se povedou za pane Skálu. Kauza Lithium byla ve velmi těsném období před volbami do poslanecké sněmovny a velmi se v tom angažoval i předseda Babiš, který byl v té Začíná ta ustavující schůze sněmovny se všemi těmi náležitostmi, které k tomu patří volba předsedy poslanecké sněmovny. Platí, že vaši poslanci při volbě předsedy podpoří Radka Vondra, že mluvíte méně než pan předseda Okamura. Ty opozice, že by to měl být někdo z jiné strany, protože při tom třetím pokusu bude hrát předseda poslanecké sněmovny klíčovou roli a budete on, kdo bude jmenovat. Předseda poslanecké sněmovny mohl být převolen, pokud by konal nestandardní kroky při sestavování vlády, co si pod tím představuje. Tak argumentem, že jste v nepřiznané koalici, já si tady s dovolením vypůjčím koaličního partnera KSČM, komunisté podpoří Babišovu vládu, budou volit Vondráčku, KSČM trvá na petičním výboru. Budnitní výbor by měl připadnout hnutí ANO. Piráti s tím mají problém s ohledem na to, že poslanecká sněmovna možná bude znovu hlasovat o vydání poslanců Babiše a fakt ho vedlo hnutí ANO, že by měl připadnout opozici. Ale problém musí... Ta otázka, pane Okamuro, zněla tak, jestli vám nevadí, že by ten výbor vedlo hnutí ANO, respektive. Stejná otázka, vám by to vadilo nebo ne? Prezidentská volba v úterý skončila doba, kdy mohli zájemci podat přihlášku ke kandidatuře na post prezidenta České republiky. 24. listopadu ministerstvo vnitra řekne, kdo z nich splnil zákonnou podmínku. Koho budete podporovat? Koho budete doporučovat vy osobně? Je mezi těmi kandidaty takový, s nimi některými názory konvenují názory pana prezidenta Miloše Zemana. Zemana i ptám i proto, že vlastně vy jste zvažoval svou kandidaturu, tu jste tam některé názory, že jste to udělal jako úlitbu Miloše Zemanovi, protože část vašeho... měla by strana vaše někoho podpořit v té prezidentské volbě účátě, udělí ještě i parlamentní volbě, že chodívali na... A pánové, můžu velmi krátce váš názor na vyjádření prezidenta republiky, že by podporu zákonodárců pro kandidáty zrušil. Také velmi krátce, ano nebo ne? Nyní přišla ministryně práce za ČSSD Michaela Marksová, má prý i další slíbit jmenování. Řekl, že toto prostě se nestalo. Jsem to vaše vysvětlení, pane předsedo, četla. Vy tam píšete, že paní ministrině v podstatě lže. A také jsem tam paní ministrině potkal. Paní ministrině tady není, nemůže se bránit. No tak vy se na ní ptáte. Co si myslíte, že paní ministrině lže? Prosím vás. Ani Bakalovi média mě zajímá. No, je váš názor, jestli paní ministrině lže, když toto. No, já si myslím, jste tam v tom sněmovním klubu, ale nebyl. Ale vy taky ne. Já taky ne. Ale já netvrdím, že někdo lže. Nebo že neříká pravdu, což je eufemismus pohání. Nechám reagovat pana místopředsedu. A já mám chtět rád, takže... Pane, reagovat na tu kauzu, kterou jsem se tady... tvrdí, že paní ministryně, že? A paní... Tři ne, pane Okamuro. Diváci, přejeme hezký zbytek neděle.